Yeah. Na kraji Přerova u výstaviště, přímo naproti policie. Máme místo, kde čas stojí a nervy se rychle hojí. Na kraji Přerova u výstaviště, přímo naproti policie. Máme místo, kde čas stojí a nervy se rychle hojí. V zimě teplo, v létě chlad, moderní vzduchotechnika to zvládne snad. Už ve chvíli, kdy sem vejdeš na venkovní svět, zapomeň zahod stres a dojdi k nám. Střelnice Přerov otevřeno má. Nabízám špal, pal, chladný kov v dlaních začíná hřát. Jsi tady a teď, zastaví se čas. Jen ty a terč, který čeká na zásah, tak znovu nabíj a pal. A pal. Zbraní tu máme hromadu, vybírej pečlivě a pomalu, od pistolí po dlouhý hlavně. S výběrem ti poradíme hravě. Každá z nich má duši a ví, co se do terče sluší. Od vzduchovek po magnum dělaj všechny bum, bum, bum. Chceš zkusit, jak se to ve filmu dělá? Je tu pro tebe zážitková střelba. Nabízám špal, pal, chladný kov v dlaních začíná hřát. Jsi tady a teď, zastaví se čas. Jen ty a terč, který čeká na zásah, tak znovu nabíj a pal. Yeah, nemáš zbroják, tak žádnej stres. Poradíme ti ještě dnes. Zatím můžeš střílet s námi, vysvětlíme ti to rádi. Můžeme tě připravit na zkoušku, řádně zocelit. Selhač nebo zádržka, to není žádná urážka. Vyzkoušíš si, co ti vyhovuje, pak se arzenál vybavuje. Nabízám špal, pal, chladný kov v dlaních začíná hřát. Jsi tady a teď, zastaví se čas. Jen ty a terč, který čeká na zásah, tak znovu nabíj a pal. A pal. Pro nácvik obrané taktiky pořádáme pravidelně losíky. Kdo se na to ještě necítí, tomu zkušený instruktor rád poradí. Zážitkové střelby pro skupiny, kde se třepou terče i stěny. Střeliva ve skladu jako zlata ve Fort Knox. Ne, tohle není žádnej paradox. Tak střílejte, co hlaveň ráčí, zkrátka, co vám síly stačí. Nabízám špal, pal, chladný kov v dlaních začíná hřát. Jsi tady a teď, zastaví se čas. Jen ty a terč, který čeká na zásah, tak znovu nabíj a pal. A pal. Nabízám špal, pal, chladný kov v dlaních začíná hřát. Jsi tady a teď, zastaví se čas. Jen ty a terč, který čeká na zásah, tak znovu nabíj.